Tak, čau, čau všichni. Tak dneska se budeme zabývat úpravou masky na V204 C-čkový Mercedes teda. Tenhle ten je v Avantgardu a má tady vlastně tuhle tu masku, která vlastně je v barvě auta a budeme ji měnit teda za jinou, za celou černou ve stylu GTR. Takže jdem se podívat, jak na to. Tak a takhle teda vypadá GTR maska přímo na autě. Jo, musím říct, že super.